Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Jsme opět před obléháním sídla chrámu Lebek, které minule dopadlo neslavně, automaticky, a dostali jsme na budku, teda jako fakt nechápu, že takovýhle dvě armády dostanou na budku od takovýhle armády. Nevadí, my budeme obléhati. Pokračovat v obléhání. Já asi rovnou postavím nějaký ty, jestli se jim podaří. Možná to bylo taky těma oblíhacíma strojema. Počkej. Možná to bylo dva průlomy, no, těžko říct, nevím. Pokračujeme v obléhání. Uvidíme. Tak. Dobře. Jo, tady jsme se teďka přesunuli. Teďka dělat nebudeme. Co by se mi teďka rozhodně nelíbilo, by byl útok od tohohle parchanta. Od toho nahoře, těch ještěrek. Co tenhle ten dělá? Kam jde? Nahadí pobřeží, tam se může. Přepadový postavení. To je trošku blbý, že ta hra jakoby říká. Sice to člověku jakoby bude jasný, že když zmizeli, tak je to přepadový postavení, ale nemusela by to říkat. Když zautočíme... Co on má? No, já certainly not nebudu útočit. Takhle, my to uděláme zase tak, jak jsme to udělali minule. To znamená, pokud on chce zautočit, tak může a já se budu účastnit bitvy. Pokud nechce, tak nemusí. A to nevadí. Tady pokračuje obléhání. Tebe nechci a my budeme končit kolo, nebo rychlé kolo. Něco nového, veřejný pořádek zase klesá, zvláštní. 7000, to se mi úplně nechce platit. Já jsem krapánek, teda jednu věc tady lehce pod tento, a to ty sídla asi možná, já nevím úplně, za ty Skaveny, jestli je dobrý prostě tolik sídel zajmout, jo, protože vy vlastně počet armád a počet sídel jsou negativní zdroje jídla, respektive spotřebová jídlo. Každá armáda a každý sídlo je za minus jedno jídlo. Příjmy jídla, vidíte, já bych mohl dát příkazy nějaký v těch provinciích, když už je máme. No tohle ještě nevlastním, ale tohle to vlastním. Co tady děláme? Veřejný pořádek. Ten je v pohodě, protože budeme to je plus 2, budeme na plus 1, takže dáme generované potraviny. Bude to znamenat méně peněz, ale úplně nevadí. Tak. Teď bych teoreticky mohl udělat to, že uděláme konfederaci a zautočíme na něj. Ale uvidíme, počkáme. Uvidíme, co se stane. Mě to vždycky zajímá, co ten počítač. Ne, odmítnout. Tak. Přesuneme rychle. Ten tady dělá kličky. Já se možná fakt hodím do té konfederace a... Shit! Tamhle nahoře. Zkusíme udělat mír s jedníma těma ještěrama. Power of the ritual pulls and distorts the vortex, yet there remains a chance to intervene. Find the whereabouts of those that channel the ritual and attack before its completion, my lord. Control of the vortex must not fall into enemy hands. Oh. Takže někdo dělá rituál dřív než já. To je bomba.
Lothern. Lothern. A nejsou tíhle, to je úplně někdo jiný, to je úplně někde jinde, prostě nějaká jiná frakce, někde tyhle, na téhle obrovské mapě. Jo, ve velkém víru... Co se stane, když protože jako upřímně, jak mám odsaď zabránit rituálu, který začíná tady. Jo? To prostě nejde. OK. Dobře. Jo, to jsou dva, takže tady a tady prochází. OK, já jsem si říkal, co je tohle z toho. Takže dva rituály, dobře. Tak jo, to je hezký. Nemůžu v životě stihnout zastavit oba rituály, to prostě je nesmysl. Nevím, jako, co ta mechanika v téhle hře má znamenat. Mně napadly všechny tři ještěrčí frakce, což je prostě bombastický. Tlaqua. Jo, ty pravděpodobně nebudou chtít mírovou smlouvu. Mírovou smlouvu pravděpodobně nebude chtít ani Zlatlan. Ne, my jsme ještě ani jednou neporazili. Jediný poslední obránci by chtěli mírovou smlouvu a ti ode mě nedostanou. My přijdeme o zlatou věž, což je docela... Hele, víte co, my možná můžeme asi zahájit... Je nejhorší, že já nevidím, co on má za ty jednotky. To mě štve. Jako se přesuneme, tak. To je jedna věc, druhá věc je tady. Tam nic stavit teda nebudu teďka. Co tady? Hadím pobřeží. O to pravděpodobně taky přijdeme. Tak, my to zahájíme asi. V průběhu tohoto rituálu budou následující osady pasovány do role rituálních míst, je nutné je bránit. Aha, dobře. Takže... To nemůžeme úplně. Zlatá chrámová ulička, ta se ubrání docela i sama. Světlo Úsvitu je tady a Juatek je tady, to znamená... my to úplně nemůžeme zahájit kvůli téhle armádě, protože tady nemáme nic, co by to obránilo. My bychom se museli stáhnout s tímhle s tím a to už... Já nevím, jsme moc blízko zničení té frakce. Hele, já upřímně teda jako... Nikdy jsem moc nehrál na ty, to snad víte, na ty, jaký ty jakože úkoly v té kampani. To jsem ani za Zelenokošce, ani za... co jsme to hráli za lidi, tak to jsem... Ještě někoho jsme... Bestie a tyhle si to byly normální. A tady se to nachází. Jo, že jsem nikdy nehrál prostě na ty úkoly v rámci těch velkých kampaní, jakože ta hra mi říkala, udělej tohle. Pro mě prostě Total War byl vždycky o tom, že si člověk tak nějak jako třeba stanoví vlastní cíl a toho se snaží dosáhnout, nebo prostě hraje, dokud ho to baví, jo, nebo dokud prostě ho neporazej. A to je jedna věc, která se mi třeba tady úplně na tom nelíbí, že je tam jakoby nutnost něco dělat, že jo, to je třeba podobně, jako to bylo ve Fallout 1 a Fallout 2. Ve Fallout 1 jste prostě museli do určitého kola, nebo dne, nebo data prostě získat ten čip, abyste obnovili dodávky vody v tom svém bunkru, v tom svém valutu. Ve dvojce nic takového nebylo, respektive prostě člověk si pak mohl hrát, jak chce, že jo. Byl otevřený ten svět. V jedničce, když jste prostě to, do toho určitého data nezvládli, tak končila hra tím, že
prostě jste nechali pochcípat všechny svý známí a kamarády v tom valutu. A to je taky jako blbý, proto jsem nikdy moc nehrál rád jedničku, ale vždycky spíš dvojku. To samý tady, prostě najednou máte nějaký úkol, který musíte plnit a když ho neplníte, tak prostě asi prohrajete, nebo já nevím, co se stane, když se vykašlu na jakoby přednostní plnění rituálů. Uvidíme. Tohle vyřešíme automaticky, to nemá cenu bojovat, jestli že máme takovou převahu. Tři jídla, to není mnoho. Vezmeme si další dvě jídla. No aspoň teda o tamto je postaráno, to je dobře. Tohle nám trošku pomůže s tím, že... For there is still time to prevent its fulfillment. If you cannot intervene in time, however, there may be the opportunity to hire more local forces to strike on your behalf. Trošku ale stupidní teda upřímně. Aby ta mapa musela být malá, aby člověk tam musel jakoby zasahovat svojí armádou, že jo? A... To je takový, z toho se stává taková klikačka skoro až. Úplně nevím, jestli se mi to líbí tohle. Intervenční armáda lze najmout klik na tlačičko invernet... OK. Proč by to ukazovalo, že ukradl armády... On to ukradl v tom kole, kdy to ještě nebylo moje, potom hráli ty elfové, zabrali to a ono už to ukazovalo, že to ukradl jako jim, ale ukradl to jako mě, že jo? Jo, to poškodil mě. Tak, získali jsme stoupence. Super, koumák je připraven, kde seš koumáku, tady seš koumáku, dobře. Vyvinuli jsme novou technologii, to je paráda, ztratili jsme sídlo, to mi nevadí úplně, protože jsme se aspoň zbavili toho jídla. Tak, rychlost doplňování jednotek, šance na kouzelný předmět ani ne, růst, náklady na běžce dáme takhle. Tak, dobře, koumáku, byl by si schopen zabít tohle šmejda, 38% zranit. Je vtipný, že ta hra vám dovolí tu šanci ukázat ještě předtím, než on tam dojde. Nechci si to stěžovat teda, ale myslím, že logičtější by bylo, aby jste tu šanci viděli, až on tam přijde, až spotřebuje to kolo, až se dostane k němu, až zjistí, jaká je situace kolem toho cíle, že? Takhle na dálku, jako co může ten vědět? Bitva. Dobře, tobě dáme... Tak, potřebuji získat zkušenosti. Jop, tohle jsem se přesně bál. A tohle jsem se přesně bál. A je to tady. A nelíbí se mi to. A to bude docela bolet asi. Tady to bude trvat strašně dlouho, než oni tam budou mít ty ztráty nějaký. Myslím, že jsme museli postavit do táborového postavení a... To je hodně na prd. Co tyhle z ty intervence? Tak, jo, to je až takhle, jo. Pošli na rituální místa intervenční vojsko slučené z jednotek nízké kvality. No, proti těm ještěrkám to asi moc ne to. Zkusíme tohle z toho, schválně. Uvidíme. A to je zrušit intervenci, to je... S těmi taky neválčíme, já nechci válčit se čtyřma ještěrkama už. Ti jsou daleko. Dalším jim válku. Tak, dobrý. Jejich spojenci. Pořadí síly 4. To je ten hlavní. Jsou ty hlavní dnešní elfové. Sakra. Nemůže je zabít někdo jiný, kde jsou? Jsou tady, ne, tady musí být. A, je v pohodě. Jsou daleko, ty nás neohrožej. Tak, válka vyhlášena. To se asi dozvím až příští kolo, že? Dobrý. Poslalo se to tam, nebo se to tam neposlalo? Asi se tam poslalo. Události. A jo, poslalo. Asi jo. Okej.
Master of Sea, you reek of warpstone, gentle thing. We should treat it better. Přidat se či se nepřidat? I said no. OK, nechtěj, dobře. I counsel envoy. It there will I present. I have no ambitions of my own. Never. Nechtěj, dobře, tak ještě musíme počkat chvilku. Ještě chvilku počkáme. Tady tohle je jasně stavba. To tebe tady asi, tady asi něco postavíme, tady bychom mohli něco postavit, to zajišťuje hlavně posádku, takže to je určitě fajn to tam postavit, no, dobře, ne, jdeme dál. Jo, ty bys tady mohl asi zůstat teďka, já bych tě docela potřeboval ve své armádě tady, zřejmě. Možná jedna z, riskujeme, že ho zase zabijou, no. Já vím, ale co se dá dělat. Možná jeden z důvodů, proč máme tak nízkou šanci na úspěch tam. Nevím úplně, proč to je jenom proti pár regimentů. Jo, dobře, jsou to nějaký lepší regimenty, ale zase tak jako asi ne. Asi jako zase tak, že by byly úplně super, si říct nedá. Že mi to neukazuje tu tlaku jejich pohyby vlevo a na západě. Plavidla chaosu, no super, ještě chaos se sem zapojí. Jo, zkoušel se ho zase. Jo, obřad, dobře, no už jsem musel se rituál něco. Kvíka, běž. Já nechci, ale... Prosím tě, dosaď se, nemůže se dosadit. Tam je místo. Proč se nemůžu dosadit? Možná na to má malý pohyb, nevím. Možná na to má malý pohyb ještě v tomhle kole. Těžko říct, ty příjmy zvýšit pohyb. Jo, oni se pohli směrem k tomu a mě to neukazuje vůbec. Jaký světlo úsvitu má? Posádku nemá. Skoro. Mimochodem, co tohle z toho? Jo, už nemůžu. Byla již provedena. A evidentně asi jako... Ty počkej. Oh, a tady, OK. Takže levná, počkej, tak schválně. Za 2000 jsme získali kladový krysy nějaký obyčejný noční běžce 2 a noční běžce z Praky proti... Nevíme čemu, Tyrionovi. No nemají šanci, to je jasný, že jo. Ona souhlasí, to je super, že souhlasí. Vůbec... Super, že nevidíme. Ta druhá intervence bude úplně k ničemu, protože tahle armáda nemá proti plný armádě ještě Rex vůbec žádnou šanci. Tak, ty nic dělat nebudeš, Já si nemůžu dovolit jako teďka spustit ten rituál, že jo, kvůli... Na mě budou takhle útočit. Úspěch. Tyhle, tak mi to zase zabil koumáka. Prostě z nějakého záhadného důvodu nebylo možné ho dosadit do armády. Je úžasný. Jsem možná měl... Jo, tady na mě útočí. Jasně, dobře. Já na něj nemůžu zaútočit. Co to je? Požehnaní. Kroxigoři. Wow. 407. Tam řádili sami, ne? To je dobrý, no. Já doufám, že se pokusí někdo... No, takže... Jasně... Takže jsme zase prostě přišli o... Tři kola. Time for things to die.
Kolik je tam bran? Jedna, dvě. Ale nepotřebujeme dvě brány, ale nepotřebujeme ani tak asi braň, ano, tři, čtyři, ale jo, tam je to takhle. Dobře. Pust mě dál, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. No, ten tady má úplně odkrytý ten. Odkrytý pole působnosti. No. Naverboval plnou armádu. Dobrý. Jdeme dál. Uvidíme. Chtěl by to uzavřít mír s někým. Jo. Všichni dělají rituál. Ježiš, já ani nevím prostě, co má za jednotky, nebo co měl za jednotky, nebo tohle z toho. Co mír? Chceš mír? Nic. Tlakua. Nechtěj mír. Dobrý. My jsme teda ve válce snad se vším, s kým to jde. Tohle je strašně na prd. My to sebrali. Neskutečně na prd. Mohli byste se, hoši, vydat sem. Dík. Co když založím ten rituál? Ale... Počkej tady. Jsi to posunul, jo? Tak zlatá chrámová ulička. Tor Surpindar je nechráněný, no. To je prostě... Posádku tam nevystavíme teďka. Ajajajaj. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Prekérní situace. Prekérní bude i to dobití. Dá se opustit sídlo? To jsem nikdy neskoumal, jestli se to dá tady udělat. Opustit sídlo. Jo, že jakoby obsadíte sídlo, ale pak ho opustíte. Kam on utočí? Si myslíš, že bude schopen zabrat světlo úsvitu? A super, nejsem jistý, že bude schopen. Uvidíme, uvidíme. Okej. Jdeme dál. Jídlo nám dochází. A krák všechno nám dochází, aby toho nebylo málo, že jo? Ještě agent. Ještě jeden agent. Jdeme na to.
Jsem zvědavý, co se stane s těma rituálama. Teoreticky by měli mít akorát náskok, že jo? Nic výrazného by se jako nemělo stát. Jo, že stále můžeme předehnat třeba v tomhle ohledu. Už mají ztráty? Příští kolo. Dobře. O polovinu zase krása, to se mi líbí. Kam vyjdete, ty bláho? Jo, mají tady ještě to sídlo, mě docela štve. Poslední kolo a jdeme na to. Rituál, máme nějaký plán nadvlády, generované potraviny, to mi moc nepomůže růst, náklady na verbování jednotek, veřejný pořádek, to mi teďka úplně nepomůže. Uvidíme. Neúspěch, akce. Já si potřebuji zbavit aspoň jedný tý frakce už. Úspěch, blokovat armádu, super, takže se nebude účastnit boje. Jestli se nebude účastnit boje, tak normálně asi tady rage quitnu na místě. Už asi jako jo. Ty bláho. Dobrý, Mišikumák, ten tam normálně úplně zazděnej. Tak. Může se účastnit, bude super. Konečně, automaticky, ne, počkej, tyhle, radši pro jistotu, automaticky. Paráda, výborně, konečně, vyplníme to sídlo. Nepři, ale... No, vyplníme, no. Já ho chci zničit. Takhle. To nedokážeme vyplněním, že jo. Abychom ho zničili, musíme buď toho vykrást obsadit, anebo srovnat se zemí. Peníze by byly fajn, ale já nechci to sídlo. Asi teda pravděpodobně nechci to sídlo. Nechci, co s ním budu dělat? Nepotřebuju ho. Srovnat se zemí. Tak, zničení frakce, poslední obránci, výborně. Tak se mi to líbí. Tak, kvíku. Máme ti velení, třebaš vylepšit. A Srikovi určitě tohle, aspoň něco teda. Tak, dobře. Něco se tady děje ještě. Tady se nic neděje. My se teda budeme moci vrátit zpátky. Já to nebudu asi teďka spojovat, my se vrátíme podzemní chodbou nějak. Možná bychom mohli zničit tohle sídlo ještě cestou. Jenže problém je tenhle ten parchant, který na nás zautočí. Co mír, tlakvo? Nechcete mír, tlakva? Hele. Okej. 1200. Co, 300 nechceš? Zlatlana, no já bych s ním chtěl mír, ale chci zpátky svoji osadu, takže úplně jako ne, asi. Na konfederaci jsem teďka moc slabý a on moc silnej. On tady dělá, on se prvé přesouval na něj a teď se přesouvá zpátky. Hele, víte co, my to uděláme asi jednoduše. Jo, my to uděláme jednoduše. Když to získají oni, klan tvůrců, tak mi to úplně nevadí, protože s ním stejně udělám konfederaci a bude to moje ve výsledku. Takže nastavíme cíl spolupráce, zautoč na světlo úsvitu a já když tak tam vypomůžu s Thrinem. Výborný nápad. Ty se už nemůžeš stejně hejbat, tak neblbni. Jo, myší koumák, zůstane myším koumákem, končíme. Jdeme dál.
Ježíš Maria, zase další armáda. Moc věcí najednou se děje. Nestíháme naše skrývení hordy přesouvat, aby dokázali účinně. Mise úspěšná. No. Dobře. Tak. My se vracíme zpátky. Tak. Úplně není nejlepší. Tak. To ty kvá. Tři kola. Úplně nestihneme. Tam postavit. Víte co? My se rozhodneme příště. Musíme vyzkoumat ještě, nebo zkusit tyhle ty ještě, tyhle ty. Zajímavé pobřeží. No. My se rozhodneme, jsme mohli tady jít, ale to už je zase moc daleko. Nic. Jím. My se rozhodneme příště, co postavit, jestli vůbec něco postavit a jak dál postupovat s naší skvělou hordou, která chvilku vypadala, že se veze na vlně úspěchu v minulých dílech, ale teďka už jak si zase jsme se dostali zpátky na zem a předhání nás tady svými rituály kde kdo. Ale nevadí, Kvík bude vítězný ve výsledku. Musíme pak vykonat ten rituál, až se vrátíme na naše území. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.